Kapitola druhá Trable Richarda Greena Po tak dlouhé době bych si na nevydařené napadení královny Viktorie ani nevzpomněl. Ona sama zemřela v lednu roku 1901 z naprosto přirozených příčin a zanechala nám dědictví v podobě impéria, které se za její vlády stalo nejen hlavní politickou mocností světa, ale bylo také na průmyslovém, vědeckém a vojenském vrcholu a to i co do rozlohy území. Po jejím odchodu už to nikdy tak dobré nebylo. Najal i další protivníci, případy a dobrodružství těch let nám splynuli s davem jiných, jimž jsme v následujících dekádách čelili. Co jsem směl, zaznamenával jsem do svých denníků a průběžně publikoval. Naše cesty s Holmesem se scházely a rozcházely. Život nás otloukl a semlel, byť každého jinak. Já na stáří zůstal sám. Holmes se neoženil nikdy, a nakonec se rezignoval i na svou detektivní dráhu, a uchýlil se na venko. Když jsem se definitivně rozloučil s lékařskou praxí, přestěhoval jsem se za ním. Stářík k nám bylo milosrdné. Na začátku roku 1937, o jehož událostech chci vyprávět, už nám oběma sice bylo dobře přes 80, ale stále jsme se těšili čilosti a dobrému zdraví. Kdykoliv jsem se nad tím podivoval, můj přítel nad tím mávl rukou. Žertem to připisoval účinkům záhadného preparátu, s nímž jsme kdysi přišli do styku v jeskyních laboratořích doktora Fumanču. Co by vědci jsme byli daleko tomu, přijmout tezi o jakémsi pohádkovém elixíru mládí. Je ale faktem, že jistou vitalitu látka našim tělům přinesla a pobyt na venkově nás ještě více utužil. Na druhou stranu do království nebeského už byla povolána celá řada našich blízkých. Déle už jsme si nemohli užívat pohodlného domácího servisu hospodyně Hacnové, zasvěceného celosvětového rozhledu Holmesova bratra Mycrofta, ani kolegiálního špičkování s detektivovou skotlantijarskou spojkou Lestradem. Do života nám však vstoupili jiní. Holmes si oblíbil zejména společnost jistého Richarda Greena, mladého muže z nedalekého statku. Jeho bystrý mozek a přirozený zájem o přírodu i okolní dění jej dostal do Holmesova hledáčku již před lety v chlapcově dětství. Postupem času docházel na Chuck Merhaven stále častěji a pomáhal penzionovanému detektivovi s jeho včelství. Jak rostl, Začal s ním sdílet zájem o exaktní vědy, zejména pak chemii, jenž v něm Holmes citlivým rozvíjením chlapcova vrozeného talentu ještě více podněcoval. Pokud by měl můj přítel syna, představoval bych si ho nějak takto. Pak to byla naše nová panská, která převzala chod detektivovi domácnosti po smrti Hacnové nastoupila společně se svým mužem, jehož Holmes zaměstnal jako správce, zahradníka a příležitostného řidiče. Steinerovi, jak se manželé jmenovali, pocházeli z Německa a na anglický venkov se přestěhovali teprve nedávno. Steiner byl bývalý voják, který za Německo bojoval už ve velké válce a podle všeho se nestotožňoval se současným směřováním své vlasti. Ovšem, Jestli Berlín opouštěl dobrovolně nebo pod nátlakem, jsme nevěděli. Jeho minulost byla konverzačním tabu. Běžnou kulisou našeho klidného usedlého života se stalo obyvatelstvo nedalekého Fulwortu, kam jsme odpolední procházkou docházeli. Generačně i lidsky blízké zpřízněné duše jsme našli v pastorovi Vitekrovi, který už kdysi nahradil toho pacholka Barlouva, a také v místním lékaři doktoru Jacku Conwayovi. V této sestavě jsme se pravidelně scházeli na čtvrteční partičku Vistu. Začínali jsme vždy odpoledne ve čtyři hodiny a vydrželi uhry často až do pozdního večera, kdy nás vozem vyzvedával major Steiner. Dlužno podotknout, že jakkoliv Holmesův geniální mozek a postřehy neměli sobě rovného v otázkách zločinu, v kartách žalostně pokulhával. Při počátečním rozlosování jsem se vždy modlil, aby skončil ve dvojici s někým jiným. Tyto úvahy se mi hlavou honily i v den, kdy naše dobrodružství začalo. Byl jsem do svých myšlenek natolik pohroužen, že jsem Holmesův monolog o migraci v Čelstev, jímž si procházku do města krátil, poslouchal jen na půl ucha a raději jsem dumal, jakou strategii na odpolední hru zvolit. Mou pozornost paradoxně vzbudilo až detektivovo náhlé umlknutí. Procházeli jsme už vesnicí ke konvejově ordinaci a ocitli se zrovna před policejní strážnicí. V zástupu lidí míjejících nás a spěchajících za starostmi všedního dne mi tváře splývaly a jen automaticky jsem odpovídal na pozdraví těch, kteří nás oslovili. Holm se ale jeden obličej zaujal. Zvláštní. Co říkáte, drahý vodstve? Ne? Nekráčí tamhle Richard? V skutku ulicí přicházel Holmesův chráněnec. Neviděl nás, přesto se zastavil. Zdálo se, že má namířeno na policejní stanici, ale pár kroků od jejich dveří jako by se rozmyslel. Okamžik přešlapoval a pak změnil směr a usadil se na nedalekou lavičku, kde si zapálil. Nebyla to ale jeho nervozita a nerozhodnost, co Holm se upoutalo? Nýbrž samotná mladíková přítomnost ve vsi. V té době totiž Richard už studoval na univerzitě v Londýně, kde získal stipendium a ve Fulvortu se objevoval jen o svácích a prázdninách. Dnešní den nepatřil ani k jednomu z nich. Holmes přistoupil k mladému Grinovi spoza lavičky a položil mu ruku na rameno. Možná už nejsem nejmladší, ale na svá studijní léta si pořád dobře vzpomínám. Za mých časů byla náročnost přednášek, konzultací a zkoušek během semestru taková, že mi neumožňovala školu opouštět. Dřepěl jsem. Ve svém kamarlíku na Cambridge celé dny, abych látku zvládl. Jsem rád, že dnešní studenti jsou tak dobří, že stíhají vše. Vítám tě doma, Richard. Mladík k nám polekaně vzhlédl. Ve starostného a milého chlapce, jaký nás navštěvoval, jsem v něm skoro nepoznával. Když spatřil v Holmesově jindy strohé tváři vlídný úsměv, uklidnil se a sklopil oči. Přivítali jsme se a aniž by nás přizval, usedli jsme k němu na lavičku. Zítra jsem se za vámi chtěl stavit a pozdravit vás. Říkal jsem si, že vám pomůžu nakrmit včely. Potřeboval jsem vypadnout z města, vyčistit si hlavu. Je všechno v pořádku? Richard potáhl z cigarety a vyfoukl dým. Z odpovědí si dával na čas. Ehm, pro, profesor Biggles má poněkud vyšší nároky na mé znalosti řecké filozofie, než hm, jsem schopen věnovat jejich načerpávání, ale mimo to byste se mnou byl spokojen. V chemii, která je mým hlavním předmětem, se mi nikdo nevyrovná. O tom vůbec nepochybuji, mladý muži. Pokud projevujete stále tak dobrý úsudek, jak jsem jej poznal, nemám o vaše výsledky obavy. Skreslý mladík se při té poznámce zamračil. Ale všiml jsem si toho snad jen já. Holmes si nadspával dýmku. Než ji rozbafal, vyptal jsem se Greena na zdraví rodičů, kteří žili v usedlosti hned za vesnicí a nechal je pozdravovat. Zdálo se mi, že je rád, když se téma hovoru stočilo od jeho studií. Na to jsem nemusel být geniální detektiv jako Holmes. Vrtalo mi hlavou proč. Nebyli jsme si však tak blízcí, abych na něj naléhal a můj přítel, od něhož by to mladík snad přijal, nereagoval. Pomyslel jsem si, že Richardovi výsledky zřejmě nejsou tak dobré a nechce Holmes který jeho studia podnítil a dokonce jej doporučil, zklamat. Detektiv konečně natáhl z dýmky a ve vzduchu se rozlilo tabákové aroma. Předpokládám, že si potřebuješ odpočinout od něčeho jiného než od školy. Holmes vypustil oblak dýmu. Richard ještě víc schlípl a složil hlavu do dlaní. Třeba od milostník záležitostí. Richardova reakce byla prudká. Pánové, při vší úctě jsou věci, do kterých vám opravdu nic není. Chlapče, chlapče, co tak z hurta? Tohle jsme si za holmcem nezasloužili. Mladíka však poznámka podle všeho opravdu zasáhla. Nechte mě, nechte mě, prosím, být. V hlavě mi bzučí jako ve včelím úlu. Pletl jsem se, tohle váš dýmák nevyřeší. Kdybych jen mohl... Odvrátil hlavu, aby nám nemusel pohlednout do očí. Svým, svým problémům se musím postavit sám. Dobrá tedy. Holmes rezignoval. Pochopil, že dalším vyptáváním rozjitřeného chlapce ještě víc popudí a odpověď stejně nezíská. Ale pokud by tě trápilo něco, s čím bych mohl pomoci, víš, kde mě hledat. Slib mi to. Vysloužil si tím útrpný úšklebek. Pane Holmsi, pane Holmsi, jsou věci, které bych raději řekl komukoli jinému než vám. Nemáš snad oplétačky s policií? Tahle poznámka Richarda nesmírně vylekala. Proč myslíte? Však si prvé mířil na služebnu, nebo ne? Mladík nejprve zesinal, poté zrudl a na prázdno polkl. Učebnicový příklad člověka, kterého přistihli, u čeho nechtěl být spatřen. Za boha jsem ale nemohl přijít na to, s čím mohl jít na policejní stanici. Richard naše dohady rázně odmítl. Ne, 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 tak to není. Vysvětloval překotně, jak se snažil odvrátit pozornost od toho, co jsme před okamžikem viděli na vlastní oči. Naši mají nějaké problémy s pytláky, tak, tak jsem si říkal, že jim možná pomůže konstábel Krašer, Ale rozmyslel jsem si to. Mají jistě důležitější věci na práci. Holmesovo podezření tím neuchlácholil, ale pro teď se s vysvětlením smířil. Hm. Nevěř tomu. Detektiv se pousmál a otevřel své cibule, aby zkontroloval čas. Zdrželi jsme se déle, než jsme předpokládali. Uočte, už bychom měli jít. Naši přátelé čekají. Mimochodem, Richarde, doslechl jsem se, že tvoje fakulta skončila v letošním prvním závodě osmi veslic, druhá. O, oh, gratuluji. Mladík pookřál: Děkuji, pane, děkuji. Ještě teď mě bolí svaly. Potřásl si s námi rukou ulepenou od studeného potu. Viditelně se mu ulevilo, že nečekané setkání končí. Loučení nijak neprotahoval a vyplašeně pelášil pryč z našich očí. Ten kratičký zbytek cesty ke konvejovi jsme s Holmesem absolvovali mlčky. Jak si každý z nás? V hlavě srovnával pocity. Nebylo pochyb, že se s Richardem Greenem děje cosi, co v nás vyvolávalo obavy. Nezbavili jsme se jich celý večer. Zejména Holmes, který hrál snad ještě hůře než obvykle a do hovoru se zapojoval jen sporadicky. Jak se dalo očekávat, vylosoval jsem si jej do dvojice já a naši soupeři nás doslova drtili. Vitekr i konveji brzy poznali, že ze hry moc nebude, proto jsme ji tentokrát ukončili dříve než obvykle a přesunuli se ke krbu a sklence něčeho dobrého. Ani tady se však zamyšleně se mračícímu detektivovi jazyk nerozvázal. Holmes byl roztržitý. Naše řeči jej moc nezajímaly. A když se ho naši přátelé snažili do hovoru přece jen zapojit, odbýval je úsečně až nezdvořile. V rozpačité atmosféře jsme probrali některé lokální události, když se nám jako bumerang do tématu vrátila evropská politika a eskalující napětí starého kontinentu. Conway se najednou obrátil na detektiva. Pořád se vám divím, Holmesy, že jste přijal ty Němce, ty Steinerovi. Co vás k tomu přimělo? Můj přítel, který byl alergický na předsudky, jej za to spražil pohledem. Jejich reference. Jak jinak? Nebohý lékař, starý vesnický praktik, zvyklý řešit banální poranění či nemoci těla. Neměl mnoho zkušeností se zákoutími lidské mysli na to špak s tou Holmesovou. Nepoznal tedy, kdy je dobře zavelet k ústupu a místo, aby jej dále nedráždil, jeho rozpoložení ještě zhoršil. Jistě však připustíte, že v současné situaci to klidu mezi místními nepřidá. Holmes odložil nedopitou skleničku. Jen někdo, kdo ho znal tak důvěrně jako já, mohl podle nebezpečně klidného a vyrovnaného tónu odhadnout, jak to v jeho nitru bouří a vře. On ale nikdy nezvyšoval hlas. Drahý doktore, nejen ve Fulwortu, ale na celém světě by se žilo mnohem lépe, kdybychom se právě takovýchto předsudků zbavili. Kolega lékař se zastyděl, nemyslel jsem to zlé. Bránil se. Nicméně, není to tak dlouho, co Německo rozpoutalo světovou válku. A v kontextu s tím, koho si zvolili jako kancléře. Huh. Uznejte, to je důvod k obavám. Důvod k obavám mám pouze ten, aby se kancléřova demagogie nezačala šířit mezi normální a příčetné lidi, mezi které vás stále počítám. Není horšího nebezpečí, než když se vzdělaní jedinci nechají zastrašit ukřičeným bubákem s populistickými žvásty. Právě proto lidé, jako jsou Steinerovi, z Německa odešli. Nemůžeme házet všechny do jednoho pytle. Než se debata stačila rozhořet směrem, který by mezi letité přátelé stihl vnést svár, zavrčel zvenku motor Steinerova vozu. Muž, který se bez svého vědomí stal předmětem sporu, nás přijel odvést domů. Uvele byli jsme se na zadním sedadle. Když nám za zády zmizela světla vesnice a Holmesův stařičký krytý Vox Hall zamířil na Chuck Haven, porušil jsem nastolené ticho. Dneska, jste nebyl ideální společník. Jsem si toho vědom, příteli. Promiňte mi tu závěrečnou polemiku. To vás starý Conway tak pobouřil? Ale ten mě vůbec netrápí, milý Waltzne. Příští týden bude zase odborník na něco jiného. Jen přemýšlím, proč nám Richard lhal. Tak přece se měl pravdu. Lhal? Myslíte o svém studiu? Ano, také mi přišel podivný. Podle mě vás nechtěl zarmoutit svým prospěchem, který nebude tak slibný. Kde pak? To není jen tím. Bojím se, že jeho problémy jsou závažnější. Co vás k tomu vede? Fakulta univerzity, kterou navštěvoval, Neskončila v závodech osmi veslic druhá, ale třetí. Pokud by na školu stále chodil, věděl by to a odhalil, že moje otázka je chyták. Myslíte, že ho vyhodili? To by mě nenapadlo. Možná. Zítra to zjistím. Bylo by škoda zahodit jeho pronikavý talent kvůli nějaké epizodě, ať už jí zapříčinilo cokoliv. Však jste viděl, jak byl rozrušený. Vždyť vás ani pořádně nevnímal. Druhé místo, nebo třetí, co na tom. Podle mě je zatím nějaká dívka. S jeho studií to vůbec nemusí souviset. Snad máte pravdu. Ráno bude moudřejší večer. Holmes se kabonil na Steinerovo temeno před námi. Uvidíte, že se z toho vyspí a sám přijde vše vysvětlit. Pokoušel jsem se ho uklidnit. Avšak marně. Ráno bylo patrné, že toho v noci moc nenaspal. Když jsem sešel do přízemí, stál v županu u okna a pozoroval příjezdovou cestu, na níž právě Steiner hráběmi upravoval štěrk do vzoru rybí kostry, jak to měl detektiv rád. Na návštěvě je ještě brzy, odhádl jsem jeho myšlenky. Pojďme se nasnídat. S prázdným žaludkem se zdá všechno dramatičtější. Počkáme a pokud se dopoledne neobjeví, vydáme se do vsi. Občas bych chtěl mít bezstarostnost vaší mysli. Holmes se nechal přesvědčit a zasedl se mnou k vydatné snídani, kterou nám připravila paní Steinerová. Protože ještě nedorazily ranní noviny, jež jsme si běžně při stolování četli, Holmes své soustředění upnul na jídlo a vajíčka, slaninu i fazole doslova zhltal. Timesy dorazily akorát ke kávě, kterou jsme si poručili do zimní zahrady. Od pošťáka je venku převzal major, doručil ženě do kuchyně a ta nám je přinesla na podnose. Kromě denního tisku dorazily i nějaké prospekty, pár dopisů a také včelařský magazín, na který se Holmes vrhl jako první. Hospodyně mezi tím sklízela ze stolu. Taková tragédie. Prosím. Holmes spozornil a zamrkal na Steinerovou přes horní okraj magazínu. Ani se neptejte, pane Holmsi. Povídal prý pošťák, že za městem našli mrtvé tělo. Nějaký nebožák se oběsil u tří dobu. Přejel mi mráz po zádech. Kdo je to? To neříkal. Sám nevěděl. Teprve snad před chvilkou tam vyrazil konstábl. Nemyslíte si, že... Pohledl jsem na detektiva, ale ani jsem nedořekl. Vyskočil, odhodil časopis, málem přitom porazil hospodyni a zamířil na příjezdovou cestu, kde se Steiner chystal mít auto. Rozmetal upravenou cestičku, převrhl zbrkle kyblík s vodou a sám si sedl za volant. Ve svých letech už moc neřídil jen výjimečně. A takhle rozrušeného jsem ho samotného pustit nemohl. Pospíšil jsem si za ním a snažil se přitom zaplašit zlé tušení. Bohužel se potvrdilo. Richard Green se oběsil.